Dobrý den, milé pletařky, vítám vás u dalšího dílu vyplétání norských vzorů, tentokrát do kruhu. Rozloučili jsme se, když jsem měla upleteno pár řad ze vzorku. Nyní už mám upleteno bez poslední řady všechno. Vidíte, že ten norský vzor na té čepici je moc pěkně vyplétaný. Když se podíváme na rub té práce, tak je naprosto ukázková. A dělali jsme to takovou technikou a děláme, že pleteme nejdříve celou řadu pouze bílé, červenou přízi necháváme. Červená oka, která mají být upletena, tak ty pouze snímáme, pleteme bílé dokola. Jakmile dokončíme kruh, vezmeme si červenou přízi, levou zase necháváme ležet a pleteme celou tu řadu znovu červenou přízí. To znamená, že vlastně jako kdyby přeplétáme dvakrát jednu řadu, po každé pouze jednou barvou. Nyní si ukážeme úplně poslední řadu tohoto vzoru a ukážeme si, jak ukončíme a uzavřeme tu čepičku. Takže nyní začneme plést pouze bílou barvou, a to takovým způsobem. Vezmeme si bílou přízi tady v těch rozích, kde dochází k takovému křížení, kde docela máme dlouhé ty přechody, tak si tam takto vložím ten prostředník, takto si podržím tu přízi. V poslední řadě, když se dívám do vzoru, tady sem, tak první oko bude červené, to znamená, já ho nebudu plést, pouze ho takto sejmu. Druhé oko je bílé, dvě červená oka nebudu plést, pouze sejmu. Bílé oko upletu sem zde. Nyní nás čekají tři červená oka, takže jeden, dva, tři oka sejmu, nebudu je plést. Dvě bílá oka, takto si jakoby oddálím od sebe tu přízi, aby tento přechod nebyl stažený. Středové oko je červené, takže jej pouze sejmu. Dvě bílá oka, tři červená sejmu, jedno bílé upletu, dvě červená sejmu, bílé upletu a jsem zde na konci vzoru a budu opakovat po druhé ten vzor na té jedné straně čepice. To znamená, červené oko snímám, bílé pletu, dvě červené snímám, bílé pletu, tři červené snímám, to jsou tato. Dvě bílé upletu, červené středové sejmu, dvě bílé upletu. Tři tato červená oka, pouze sejmu, jeden, dva, tři. Jedno bílé upletu, dvě červené sejmu a bílé upletu. Mám na této straně čepice upleten dvakrát ten norský vzor. Otočím si práci, vytáhnu si jehlice, vezmu si pořád ještě tu bílou, čeká nás druhá polovina čepice bílou a začínáme vzor. Jedna červená, sejmout, neplést, bílá. Dvě červené, neplést, bílá. Tři červené, neplést. Dvě bílé, červená, sejmout, jsme zde. Čekají nás dvě bílá oka uplést, tři červená sejmout, bílé uplést, dvě červená sejmout, bílé uplést. Jsme momentálně poslední oko třetího vzoru na té čepici a poslední čtvrtý vzor začínáme červeným okem. To znamená, snímám. Bílé, dvě snímám. Nesmím se příliš dívat na tu čepici, protože by nás mátly ty předchozí řady. Dívám se pouze do návodu, ano? Takže nyní máme tři tato červená. Musíme sejmout tři tato červená. Počkejte, tady jsme. Takže začali jsme červené sejmout, bílé uplést, dvě červená, bílé uplést. Tři červená, dvě bílá uplést.
Vidíte, že je to trošku náročné na pozornost, takže nejlepší, když budeme mít třeba puštěné jenom rádio, nebudeme se u toho dívat na televizi, aby jsme nepopletli ten vzoreček a pleteme takto stále dokola. Tak, končíme. Bílé oko zde otáčíme. Přepletli jsme teď celou čepici, tam i zpátky bílé. Nyní bílou přízi necháme a vezmeme si pouze červenou. Červenou přízi jsme skončili v předchozí řadě hned zde, takže si nebudeme nic, žádný cancourek nechávat a rovnou budeme plést to první červené oko. Zde první červené oko. Zde se nám sice jeví bílé, nehledíme na to, upleteme jej červeně. Nyní v návodu je jedno bílé, takže ho sejmeme. Dvě červená upleteme. Jedno bílé sejmeme, tři červená upleteme, dvě bílé sejmeme a středové červené, to je toto. Vidíte, že se dívám pouze do toho návodu, nedívám se, co se mi jeví na tom úpletu, protože na tom úpletu to prostě velice těžko poznáme. Takže dvě bílá budeme snímat, nyní pleteme pouze červená oka, takže tři, jedno snímnout, dvě uplést, jedno snímnout. Jsme na konci prvního vzoru, začínáme opět červeným okem úpletu. Bílé sejmu, dvě červená úpletu, bílé sejmu, tři červená úpletu. Dvakrát bílé sejmu, červené středové, dvě bílá za středem sejmout, tři červená uplést, jedno bílé sejmout, dvě červená uplést, jedno bílé sejmout. Obracíme čepici, potřebujeme ještě druhou stranu čepice stejně vyplést, takže začneme opět prvním červeným okem zde. Upleteme jej, červenou barvou pleteme nyní. Jedno bílé sejmout, dvě červená uplést, jedno bílé sejmout, tři červená uplést, dvě bílá sejmout, červené středové, dvě sejmout, tři červená uplést, bílé sejmout, dvě červená uplést, poslední bílé oko sejmout a naposledy v této řadě opakujeme po čtvrté vzor. Červené oko, bílé sejmout, dvě červená, bílé sejmout, tři červená, dvě bílé sejmout, jedno středové červené, dvě bílá, červené, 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 bílé, červené, červené, poslední bílé snímám. Tak, nyní jsem už vypletla úplně celý ten vzor. Podle tohoto návodu vidíte, že ten vzor je pěkně vidět. Já jsem pletla na dost tenkých jehlicích, uvědomila jsem si to už dost pozdě, takže jsem už to nepředělávala tu práci, ale doporučuji, abyste pletli trošku na větších jehlicích. Je to takové dost neúhledné ta práce. Když se podíváme na rubovou stranu, tak vidíte, že je naprosto perfektní. Je to dáno právě tím, že vždy pleteme pouze tou první jednou barvou a tu další pouze přetahujeme. Musíme si dát pozor, tam, kde máme dlouhé toto přetahování, tak si tam vždycky tak strčíme ten prostředník, aby jsme si tu přízi přetáhli přesto. Samozřejmě my jsme si teď ukázali pouze jednu jedinou řadu, ty předchozí řady a vlastně to, kde jsem vysvětlovala, jak se ta práce plete, tak najdete v předchozím díle tohoto kurzu pletení čepice s norským vzorem. Nyní vlastně už ukončíme tu práci s tou bílou přízí, takže já si vezmu nůžky, tu bílou si odstřihnu přibližně takto daleko od toho úpletu, abych mě zbyl ten cancourek, který já potom budu zapošívat. A nyní vlastně budeme plést pouze tou červenou. Tou červenou přepleteme teď celou tu řadu jednou, tady si podržím trošičku to oko, takto si přepletu celou tu práci a budeme potom uzavírat tu čepici takovým způsobem, že budeme ubírat oka splétáním. Ubírat ta oka budeme takovým způsobem, že v každé druhé řadě vždy ubereme
8 ok, to znamená 8krát budeme splétat 2 oka v jedno. Tak já si to přepletu. Těch ok máme 80, protože vzor byl na 20 ok. To, že máme 80 ok a 8 ok v každé druhé řadě budeme ubírat, to znamená, že si vlastně rozdělíme tu práci po 10 okách. To je spíš náhoda než záměr. To ubírání 8 ok v řadě, aby jsme vytvořili vlastně zaoblení té čepičky, tu šešulku, tak to je obecné pravidlo, když chceme tu čepici skončit jakoby co nejvíc, tak to rovnou nahoře. Pokud bychom chtěli vytvořit takový jako ještě kopeček, aby ta čepice ještě vedla dál, aby nebyla ukončená poměrně rychle, ale aby byla taková ještě jakoby do špičky nebo právě do toho kopečku, tak bychom nesplétali 8 ok, ale splétali bychom pouze 6 ok v každé druhé řadě a tím by jakoby jsme si prodloužili tu šešulku, udělali bychom takovou tu čepičku jakoby špičatější. Tak, ale my se teda naučíme teď splétání těch 8 ok. Tak, tady se mě to trošku otevírá, to bílé oko si přitáhnu, to je právě tady ten cancourek. A nyní budu splétat vždy každé 9. a 10. oko v jedno. To znamená, že máme 80 ok, 80 děleno 8 je 10, každý ten úsek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, to jsou tato dvě oka. Tak my ta dvě oka spleteme takovým způsobem, že budeme splétat přetažením. To znamená, jedno oko hladce sejmu, upletu a přetáhnu. Tímto způsobem 2, 4, 6, 8, 9. Vidíte, že mám na jehlici 9 ok, původně jich tam bylo 10. Tak to uberu v této řadě. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, přetáhnu. Takto se splétá přetažením. Opět 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, přetáhnout. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, přetažením. Tak, stejně to stejné udělám na té druhé straně. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Deváté, desáté, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, sejmu deváté, upletu desáté a deváté přes desáté přetáhnu. Tak, poslední oddíl, tak to upletu, deváté sejmout, desáté uplést, přetáhnout. Tak. Nyní celou tuto řadu nebudeme vůbec nic přidávat, ubírat, vůbec nic vyplétat, prostě jenom tuto řadu takto přepleteme. Prostě přepleteme, nic víc. Obecně platí, že když pleteme do kruhu a vypracováváme třeba takovéto zúžení čepice těmi přetahovanými oky, tak v těch sudých řadách, v lichých řadách děláme to, co potřebujeme, to znamená pleteme ten vzor. A v sudých řadách, to je teď tato, pouze přeplétáme. Pokud bychom ubírali ta oka v každé řadě, tak bychom to ubrání měli takové velice rychle a rychle by nám to tu čepici stáhlo.
To se dá samozřejmě použít, pokud potřebujeme takto rychle zúžit z nějakého důvodu. Stává se to, ale nebo používá se toto zúžení v každé řadě, ne v každé druhé, málokdy. Ono to nevypadá příliš úhledně a daleko lepší je tady ta klasická metoda. To znamená, že když chceme mít čepici, toto je o ukončování čepice nebo zužování čepice na té šešulce, platí to obecně. Pokud chceme udělat takzvanou placku nebo například baret, pokud chceme, to znamená, chceme ukončit, aby nad tou hlavou to bylo takto jako by placaté, tak rozdělíme svoji práci, počet ok na té čepici na 8 dílů a těch 8 dílů začneme postupně takto zužovat splétáním. Pokud chceme mít ten kopeček na hlavě, to znamená tu čepici nemít plochou, ale takovouto do kopečku, tak si tu práci nerozdělíme na 8 dílů, ale na 6. Tak, nyní jsme opět v liché řadě a teď už máme ten díl velký, ne 10 ok, ale 9. Takže nyní 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a teď 8. oko sejmeme, 9. upleteme a přetažením takto. Možná. Já se ještě vrátím, protože já jsem vám chtěla ukázat takový systém, kdy vlastně to nám bude uhýbat pěkně, bude to vidět na tom upletu. Ale my tím, že jsme tady spletli vlastně to 9. a 10. oko v té předchozí řadě, tak nyní se o jedno oko musíme jakoby posunout, aby nám vyšlo to, co vám chci právě ukázat. Takže to první oko teď v té řadě jsem přepletla a přehodila jsem si ho, jakoby nebylo první na úpletu, ale poslední v celé té řadě. Tak, nyní budu plést 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. oko sejmu, 9. upletu, 8. přes 9. V těch následujících řadách potom bude vidět, jak takhle krásně uhýbáme. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Osmé, deváté, přetáhnout. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, přetáhnout. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tím, že jsme to první oko si posunuli jakoby poslední, tak stejně tak si sem potřebujeme posunout z druhé poloviny té čepice jedno oko. To znamená, že tady si jedno oko vypůjčím, tak to si to pěkně přetáhnu. Toto je to 8., toto je to 9., které takto přetáhnu. Nyní začínám další díl, který máme zužovat. Tak. První oko, druhé, třetí, čtvrté, páté, šesté, sedmé, 8., 9., 8. přetáhnout. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8., 9. přetáhnout. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8., 9. přetáhnout. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vidíte, že mě zde zbývají dvě oka. To je to půjčené z té předchozí řady. Takže to je to 8., to je to 9. a přetáhnu. Upletli jsme opět lichou řadu. Zde je vidět na těchto místech, že jsme ubírali splétáním. Nyní přepletu opět tu řadu, pouze přepletu, nebudu vůbec nic dělat. A ubírat oka budu zase až v té další následující řadě.